Adolf Hitler byl mocný válečník pro lidstvo. Zvěstoval evangelium práva pro všechny národy. Byl reformátorem nejvyššího řádu, osudným se mu stal historický fakt, že působil v době bezpříkladné surovosti, která ho nakonec udolala. A my, jeho spojenci, skláníme hlavu v úctě v hodině jeho smrti. Víme, že Knut Hamsun byl jedním z nejvýznamnějších norských spisovatelů v první polovině 20. století a napsal tohle. Kde to vyšlo? Tento text vyšel v největším norském deníku Aftenposten několik dní po Hitlerově smrti jako nekrolog. A znamená vlastně nejenom jedno z posledních vyjádření Knuta Hamsuna veřejně, ale také to, že Knut Hamsun je dodnes traumatem a hanbou norské kultury a literatury. A kolik mu tehdy bylo? Byl ještě vůbec při smyslech? To je právě otázka. Bylo mu tehdy 86 let, byl úplně hluchý a byl velmi závislý na informacích z druhé ruky. Tehdy bylo také proti němu zahájeno trestní řízení a byl vyšetřován jako kolaborant a vlastizrádce. A co na to říkali Norové? Norové z toho byli do určité míry v šoku, protože nic takového neočekávali. Dokonce někteří udělali takový zvláštní krok, totiž, že knížky Hamsunovi a jeho sebrané dílo, které bylo vázáno v kůži a které si za drahé peníze před válkou koupili, tak přijeli na Nerholm, na jeho statek a házeli mu ty knížky přes plot. Jako výraz svého největšího opovržení se slovy něco takového nechci mít doma. Já jsem o něm četla, že napsal první román evropského modernismu, dokonce dřív než James Joyce nebo Virginia Woolfová. Je to tak? Ano. Knut Hamsun debutoval v roce 1890 svým románem, který se jmenoval Hlad a který je velice zajímavým příspěvkem skutečně k evropskému modernismu. Dokonce vyšel o 18 let dříve než Proustovo Hledání ztraceného času. Tento Hamsunův román, na který potom navázali mnohé další v 90. letech a ve 20. století, tak ten první Hamsunův román sice zní, jako kdyby to byl sociální román, ale tak tomu nebylo. Je to román o hledání identity moderního člověka, o experimentování sama se sebou. Je to román o vzniku umělce, o vzniku spisovatele. Je to v podstatě metaromán, který se snaží podávat ten vnitřní obraz hlavní postavy proudem vědomí. Jestli jsem to dobře pochopila, tak tohle dílo je zcela apolitické. Tak projevily se nějak jeho sympatie s fašismem v některých dílech? Ne přímo. Říká se, že Knut Hamsun vložil všechny své naděje do Německa, do Hitlerova Německa, protože nenáviděl Anglii a Ameriku. Sám v Americe několik let strávil a v podstatě si vypěstoval takovou nenávist vůči Americe, protože se domníval, že všechny evropské hodnoty jsou tam obráceny na ruby, že největším americkým náboženstvím je dolar, jak píše ve svých textech. Podle nejnovějších výzkumů v literární vědy a literární historie vidíme, že u Hamsuna se vlastně v celém díle projevuje jistý obdiv k muži, který je zároveň primitiv a zároveň nadčlověk. Někteří hovoří o tom, že Knut Hamsun vlastně má takového nestráveného Nietzscheho, nebo Nietzscheho, kterého nikdy nepochopil. Tady tato cesta se objevuje třeba v románu Matka země, za kterou získal v roce 1920 Nobelovu cenu. V Hamsunově románu Matka země
se čtenář setkává s takovou zvláštní postavou muže, který odchází do divočiny a který se snaží podmanit si jaksi zemi, tak jako to dělali generace před ním po 1000 let, v naprosté izolaci od civilizace. Čtenář vlastně dnes neví, jestli je to oslava života v přírodě, anebo jestli je to spíš jistý diskusní příspěvek k modernismu a moderní identitě v té době, kdy román Matka země vyšel. Tohle byl Hamsunův jeden mužský hrdina. A co další? A co jeho ženské hrdinky? Mužští hrdinové Hamsunových románů i z následujících let trpí vypjatým individualismem, takovými znaky nastávajícího modernismu, hledáním identity a experimentováním s osudem vlastním i jiných. Co se týče ženských hrdinek, tak ty byly napsány tak, jako kdyby vypadly z nějakého mužského snu. Nikdy to nebyly hlavní postavy, ale vedlejší. A povětšinou se pohybovaly na ose mezi světicí a děvkou. S takovým pohledem na ženy byl ale docela v kontrastu se svou dobou. Ano, Knut Hamsun skutečně stál do určité míry v kontrastu se svou dobou. A v kontrastu stál také se Sigrid Undsetovou, norskou autorkou, která získala Nobelovu cenu jen o 8 let později než on sám, v roce 1928. O kontrastech, konfliktech a paralelách mezi těmito dvěma autory si budeme povídat dále.